Takže Almera VE, vole. Almera VE. Almera VE, vole, si dá, vole, Fabia, vole, to jsou i... Buzar VZR. A Petank, vole, máme ho. Stíhá, v těsným závěsí. A tak dej... Tam dve, teď ho zažene. On někde vylítnul asi, vole, protože... Asi, on se asi otočil. V-E, V-E! No tak... To jsem toho stihl, ty vole. Ne, už jede. Tak aspoň VE, ať máme. VE, VE. To šetří už. Já si myslím taky, že to, že ho šetří. A jo, aha, on už jenom už dojíždí. Co dělá? Tahá nebo netahá? Proč dojíždí celý kolo? Netahá, jdi tě v klidu. Tahá, to nevidíš teď, protože jde blízko. No nemá to líbě. Vidíš to? Tahá ho, tahá ho. Vidíš? Jo, jo, jo. To je špatný sezer. Krávo. Tento má dobře poladěný panáček. A kde stíhaj? Ty vole, kde je? Oni to fiho dali, vole! Ty vole! Ty vole, to fiho dali Saxa a všichni, vole! A je? Ne, on pouštěl. Pouštěl, ne. To zažvalo, když se to já mám zem na ten sloup, ale... Ty ve, s tímhle bych měl v zatáčkách problémy. Že panáčkovi to v zatáčce drží jako svině, ale... No, dobře mu to jelo. Ta kobra, ta už jela? Stalo bylo. Jo, ale jo. Jo, počkej, s náma vlastně já budu, ty vole. Hele, s náma pojede i ten Zeťour, vole. To se bávalo, ty vole, ty krám.